si to urve. Tenhle ten líže a líže, ten malej, ten velký, ten samě chce být čistý a dáme ten... Já mu to trhám, aby to aspoň... Zakoukni se taky do toho. Teď už nic nebudeš mít, Erničku. Ty už se celý sežral. Pepe, díka. Na starostlivý výraz, že by jako pomohl, kdyby bylo potřeba.